We are growing very rapidly, and our current office near Prague city become too small because of the growth, and we need to support customer for the actual machine cutting or application testing for the robot and so on. Ku podivu bylo poměrně složité najít vhodný pozemek. My hledáme už někdy od roku 2014-15. My jsme chtěli do technologického centra, naše požadavky jsou poměrně složité v tom, že potřebujeme reprezentativní sídlo, potřebujeme přístup poměrně velkých kamionů občasně a chceme, aby to bylo dostupné pro zaměstnance i pro zákazníky. Potěšilo nás rozhodnutí firmy FANUC zvolit za sídlo své firmy Nord Park. Nord Park je parkem technologickým. Image of this area is very good because all those neighborhoods are the high-tech company with a high technology and maybe advanced industry. Budeme mít daleko větší prostor pro předvádění produktů, budeme mít i daleko větší prostor pro skladování, případnou úpravu produktů. A samozřejmě to jsou výhody pro zákazníky, ale v neposlední řadě chceme, aby pracovní prostředí pro naše zaměstnance bylo příjemné, aby sem rádi chodili. This is very near from the motorway, and I requested Mr. Dugoslav to put the big FANUC plate so that people can see the yellow FANUC plate when they are driving or when they are stuck in the traffic jam, so that we want to increase our presence. Neexistuje stavba bez komplikací, nicméně máme připravený tým, který již více než 25 let staví stavby pro podnikání a poradí si i se všemi komplikacemi, které nastanou při této výstavbě. I'm looking forward to having this nice facility opening in probably 21 and giving more support and then business expansion here in Czech.